Jeden. Na spodu opasku a zvyšuj tlak. A ber ho trošku výš, ať je tam vidět ten revolver na tlaku. Zvyšuj tlak. Zvyšuj tlak. To co bylo vidět, když pomohlo. To by mi rozdělal trošku, ty jo. Odezbrojil ho. Do ruky. Odezbrojil ho. Je tam. Tam to šlo. Do ruky. Do ruky, pěkně. Jo, to už se nevyhodí.